Ale tak co ten tvůj sen? Ale kámo, dobrý, teď jako, ale dostal triko Slávě od nějakého kámoše. To je v pohodě, ne? Dobrý. Jo, ale už kvůli tomu dostal dvakrát přes zubu a jednou ho dokonce pochceli. Okej, okay, a co s tím jako budeš dělat? No, přemýšlel jsem nad tím, já jenom jako fakt si nedokážu, prostě já nevím, co se mu může stát, až s ním půjde ven. A takhle. Pane doktore, mám otázku. Dobrý den. Já když koukám takhle dolů, tak mě strašně bolí oči. Co mám dělat? No, tak se koukejte takhle nahoru. Jo, takhle, to díky. Zdravím, potřeboval bych nějaký nový mobil. Model? Ne, jsem svářeč, ale vy jste docela pěkná. Jo, takhle. Debil. Pokud se svojí ženou nemáte problémy, tak je velká pravděpodobnost, že to není žena. A jo, takhle. Hele, šla bys se mnou ven? No, tak to rozhodně ne. A kdybych byl poslední člověk na světě? Tak to už vůbec ne. A proč ne? Protože bych byla díky bohu mrtvá. Jo, takhle. Kámo, mám plán. Koupíme si velblouda. Kámo, velblouda? Jo. A jako čím ho chceš krmit? No, koupíme si toho ze zoo, tam je totiž vždycky cedule, tady toho velblouda krmit nesmíte. Jo, takhle. Ale, našel jsem si novou přítelkyni. Jo? Kolik je? No, asi 55. To by mohlo být tvoje máma. No, to mohla. Ale je to ta tvoje. Takhle. Co je, kámo, jsi v pohodě? Ale prosím tebe, včera mě opustila žena s mým nejlepším kámošem Láďou. Jo, a s Láďou říkáš? No. Od kdy je Láďa tvůj nejlepší kámoš? No, vlastně od včerejška. Jo, takhle. Poslouchej, prosím tě, moje holka mi řekla, že nejsem vůbec dobrý v sexu. Že nejsi dobrý v sexu? Že nejsem dobrý v sexu. Jsi děl, proč? No, to nevím, ale pro mě jsou to teda dost silný slova na 7letou holku. No to, jo, takhle, počkej. Okamžitě mějte všechny vaše cennosti, vás to okamžitě pobodám, ale ne! Moment, já umím kung fu, muay thai a aikido. Jo, takhle, srte na to. A ještě další asi 3 čínský slovíčka. Vítej v domu páně, radíme. Dobrý den, otče. Mám takovou otázku. Myslíte si, že se někdy dostanu do nebe? Jestli se někdy dostaneš do nebe, radíme. Ty ani kurva na den otevřených dveří. A jo, takhle dopí. To, že je Chuck Norris tou nejlepší bytostí na celém světě, samozřejmě víme, protože naprosto skvělej, dokonalej a fascinující. Ale i přesto je tady jedna jediná věc, kterou Chuck Norris nedokáže. A co to vlastně je? Je to grilování pod vodou. To totiž zvládne jedině SpongeBob. A nepozvednout tvojí mámu! Jo, takhle. Parto, na internetu teď slítá takovej trend, že si lidé ukazují vlastní superschopnosti, které jsou ale v reálném životě úplně k hovnu. No, pojďme si to zkusit i my tady. A víte co? Já začnu. 9 z 10 mužů, parto, preferuje ženy s krásnými oblými tvarami. A ten 10. muž preferuje těch předchozích 9 mužů. Jo, takhle? Táto, kup mi novej mobil. No, synáčku, to asi ne, na to totiž nemám peníze, víš? Aha, no ale, tak to nevadí, prodej mámu. Prodej mám, cože? No, mě už nekojí, tobě nestojí a prosím se dají živit nebudem, ne? A jo, takhle. Adolfe, chceš něco k večeři? Jo, a mám nějaký výběr. No buď to jo, anebo ne. A jo, takhle. Zjistil jsem, kámo, že mám novou superschopnost. Superschopnost? Superschopnost. Dokážu rozpoznat ptáky. OK. Dobře. Podívej se tam na parapetu, vidíš? No. Co to je? No. To je 100% pták. Jo, takhle. Prosím vás, pane strážník, mám problém. Dobrý den, povídejte, určitě vám rád pomůžu. No prosím vás, ztratil jsem slona. Slon říkáte, dobře, a má nějaký specifický znaky, jak bych ho mohl poznat? Specifický znaky, no víte, je to slon. Jo, takhle. Hele, Mařeno, poslouchej, chceš děti, protože upřímně já ne. Zdislave, já k tobě budu upřímná. Já nechci děti. Jo, takhle. Hej, děcka, musím hodit řeč.
Dobrý den. Dobrý den, poprosil bych nějaký dobrý bezpečnostní zámek, prosím. My nemáme dobrý bezpečnostní zámek. No okej, okay, tak nějaký obyčejný bezpečnostní zámek, prosím. Ani není bezpečnostní obyčejný, není. No dobře, a co nějaký obyčejný patentní zámek? Obyčejný patentní také není. Není. No dobře, okej, okay, tak bych poprosil nějaký prostě obyčejný zámek. Obyčejný zámek nemáme. Také není. No okej, okay, tak v tom případě nerozumím tomu, proč máte otevřeno. Vy pán, my nemáme zámek. A jo, takhle. Já ti řeknu. Nikdy. Ale už nikdy v životě nezapíjej slivovici pivem. Nezapíjej slivovici pivem. Jo. Proč? To už se nepamatuju. Je, takhle. Jo. Hele, prosím tebe, jo, další scénu, kterou budeme teď konc natáčet, tak potřebuju, aby si tamhle z toho mostu skočil rovnou do vody, ok? Jo, hele, ale já neumím plavat. To nevadí, to je stejně poslední scéna. Jo, takhle, jo, jo, jo. Tato. No? Odkud pocházíme? No, přece z Adama a Evy, ne? Z Adama a Evy, jo? No jasně. A maminka říkala, že pocházíme z opic. Jo, to možná jo, ale to je ta její jako část rodiny. Jo, takhle. To. Celý svět a vztahy se točí kolem znamení. Například pokud vám nefunguje vztah, je to primárně kvůli tomu, že ty seš štír a ona je tupá píč. Ty honíš? Jo. Jo. A jde ti to? Moc ne. Co kdyby zvonil svýho? Jo, takhle. Čus. Čus. Máš do vinoťas, vy? Jo. A zadarmo. Zadarmo? Jo. No a jak to? Hele, takej příběh, no, prostě. Včera, že jo, tak mi napsala jedna kamarádka, že má problém s počítačem. Tak jsem se u ní dneska ráno zastavil. Opravil jsem ho a potom, co jsem to měl, že jo, jsem se v tom šťoural chvíli a potom jsem to udělal. Tak si lehla na stůl, sundala si tepláky, kalotky, hodila to vedle sebe a řekla mi, za tu opravu si vem, co chceš. Tak jsem si vzal ten notebook. Jo, takhle. No, teď jo, když tě kalotky bych zebral, jak blbec. No, jasně. Koukám, že máš taky vytetováno dvojitý V a Y. No, to mám, no. A jo? Jako když se ti zvedne, tak tam máš taky napsáno Mandy? Ne. Když se kolega postaví, tak tam mám napsáno Welcome to America and Lowly Happy Day. Jo, takhle. No. Kámo, hádanka pro tebe. OK. Nikdo a nic jsou v domečku. Nikdo a nic jsou v domečku. Jo. Nikdo jde štípat dříví. A nic jde nakoupit. Kdo zůstal v domečku? A pane faráři, co bude teď? Teď, milí, to nebudeme nikomu říkat, ano? Jo, takhle. Maminko! Ano, lásko? Možná bys mi měla dát nějaký rady do života. Do života, jo? Prosím tě, dítě je teprve 13 let, to ještě chvilku počkáme, jo? Jo, mě mi třeba to jo, to je pravda. Teď jsem teprve ve třetím měsíci. A jo, takhle. Tak jo, parto, potřebovali bychom tak trošku rozsoudit. A rozsoudit bychom potřebovali v tom, co je lepší. Jestli je to Xbox, anebo je to boží PlayStation. Za mě samozřejmě boží PlayStation. Už teďko protože... si řekl ohromnej vtip a jsem strašně rád, že jsi to zmínil, protože to byl prostě joke století, že jo, jako úžasný ohromnej PlayStation. Všichni víme, že ohromnej a úžasný je Xbox. Ohromný a úžasný jsem já, ale Xbox jako sorry, to podle mě jako vůbec. Takhle, ohromnej jsi.
ohromně úžasný. Jenom úžasně ohromný. Xbox je prostě lepší. No, to si nemyslím. Nicméně, parto, napište nám do komentářů, co je vlastně lepší. Jestli je to PlayStation, nebo je to... Je to Xbox. Ale podle mě PlayStation, který vede na první... Je to Xbox! Je to PlayStation. Dejte nám vidět, parto. Xbox. PlayStation. Xbox. PlayStation. PlayStation. Jo, takže tímhletím způsobem bych to udělal. Ta strategie je vlastně docela jako jednoduchá. Kámo, může jim říct, proč spíš? Já nespím. Nespíš? Tak mi zopakuj moji poslední větu. Tak mi zopakuj moji poslední větu. Jo, takhle. Ty tamhle, to je fakt skvělý herec, tyjo. Jo, to je nový člen našeho souboru. Fakt jo, a ty, jak jste k němu jako přišli? No, tomu neuvěříte. Sám ředitel ho našel. Kde, proboha? Na hřbitově. Co? Na hřbitově, jo? Cože? Opravdu, na hřbitově. Srdcerivně brečel na pohřbu svojí tchyně. A jo, takhle. Mami, já už to nezvládám. Co se zase děje, proboha? Já už nemůžu, on se mnou prostě zase hádá. A furt by, je na mě nepříjemné, já už to nedávám, nedávám to. A můžu jít bydlet k tobě, prosím? Ne, to určitě ne. Víš co? On musí zaplatit za svoje chyby, takže já si teď jdu zbalit a přestěhu se na 3 měsíce k vám, jo? Jo, takhle. No. Tak pane Taurus, mám pro vás špatnou zprávu. Vaše tchyně zemřela. Tchyně zemřela, jo? To je teda blbá zpráva, no. Musím se vás ale zeptat. Chcete objednat klasický pohřeb nebo kremaci? Jo, to objednejte obojí, to já nehodlám riskovat tohle. A jo, takhle. Dobrý den, pane lékárník. Já bych potřeboval něco na zub. Něco na zub říkáte? Tak to musíte vele do lahůdeka, no? Jo, takhle. Díky. Tak jo, parto, američtí vědci zjistili, že nejčastější příčinou utonutí je voda. Wow. Tak dobrý den, vítejte ve Steakhouse u zvráceného humra. Čím vám mohu posloužit? No, takhle, moje žena je veganka. Co byste doporučil? Co bych vám doporučil? Najít si novou přítelkyni. A jo, takhle. Vypadni. Tak, milý Taurusku, pověs mi, co víš o významných matematicích starého Řecka. No, já vím, že všichni zemřeli. Jo, takhle. No poslouchej, Jaruško, včera jsme běhali 12-minutovku. 12-minutovku, jo? No, opravdu. To a to mi řekni, Zdislavo, za kolik jste uběhla? To asi za hoďku a půl, no. Za hoďku, jo, takhle? Tak to jsi dobrá. Dík. Ty jo, představ si, ten Matěj byl fakt dobrák od kosti. Všechno, co měl, tak věnoval dětskému domovu. Fakt jo? A bylo toho hodně? Ani ne, ty jo, asi 9 dětí. No takhle, to... Můj bývalý mě nechal. Odešel za podstatně mladší. No, nabrnkla jsem si jejího tatínka. A teď mu budila tchýni. Zmrt. Gertrudo moje, slyšel jsem, že seš těhotná, že čekáš dítě. Ano, tati, doktor mi to řekl. Jo, a s kým? No, tak to už mi tak úplně neřekl. Jo, takhle, Čus, tak jak se daří tvojí tchýni v nemocnici? Ale prosím tebe, já si se za chvilku vrátí domů. Jo. A jak to víš? No, doktor mi totiž včera říkal, že se mám připravit na nejhorší. Jo, takhle. Kámo, ty vole, jak tě napadlo ukrást auto? Ty vole, tak já už myslel, že to nemá žádnýho majitele, ne? Jo, a jak na to prostě nepřišel? Tak stálo už by to. A jo, takhle. Táto, koupíš mi buben? No, to určitě ne, protože mě budeš určitě při práci. Neboj, já budu bubnovat jenom, když budeš spát. A jo, takhle, jasný.